Měla bych prosbu. O, ahoj, Livy. Totiž... Dobrý den, pokojová služba. Tady Stephanie, přejete si? Jistě, že máme klobásky, hned jsem tam. Emo, vyvez mě nahoru. Pokojová služba musí jednat rychle a tohle je pro Livy. Dobrý, co? Ale Emo! Zastavujeme v každém patře, chovej se zodpovědně. V sásce je pověst celého hotelu. Chovej se zodpovědně. Výtah není žádné hřiště, chovej se zodpovědně. Chovej se zodpovědně. Horní patro. Díky bohu. Moment! Podusil jsem je kukýmu ve vynikajícím bujonu. Dobrou chuť, s'il vous plaît. Oh, moc vám děkuji. Kukým bude mít radost. Ale šéf Pierre... Tyhle klobásky jsou z plastu. Do výlohy na slavnosti příští měsíc. Málem jsem dala kukýmu plastové klobásky. Šéf Pierre by vás byl upozornil, kdybyste s nimi neuprchla. Kuchyně není žádné hřiště. Chovejte se zodpovědně. Kde já už jsem jenom tohle slyšela. Ne, tentokrát to udělám sama.